Dobrá. Nebo já si jdu číst asi do knihovny. Já si jdu číst do knihovny, které máme. Reakce na video ze včerejška. Haló. Já jdu se podívat, jestli někdo neposlal zprávu. Jo. Dobře, a kde... Počkat, to není ten dům s tou knihovnou. Není. To není on. Ale je. Ale není. Dobrý není, video. Není. Ne, nedávej ho. Ježí. Jak jsem smazala ten dům, ne? Proč mě přišlo, že blízko? Ta šelina. To není ono. Ale to je jedno. Jak jsem nevěděla. Jo, a ten je dobrý. Počkat, a já mám roommate? Dej mi roommate. No. Jakože bylo to dobrý, jak jsme hráli. Ale zase bylo blbý, že se mi to trošku sekalo, ale to je jedno. V příštím videu, pokud budete psat ty otázky tady na kanál Poko, nebo počkejte, já to stopnu, na tady ten kanál, pokud budete psat na pod Brawl Stars Party, tak otázky, tak v příštím videu na ně budeme odpovídat. A to se vyplatí. Už to vidím. A budu za El Prima. Budu za El Prima. Já budu spát. Já budu spát tady takhle. Počkat. Lay down. Počkat, kde je lay down? Počkat. Jumping back. Dejte mu odběr. A je mě. Díky. I like it. Flip, salut. Já to nemůžu najít, to spaní, jako to ležení. Jak to tam zadala Jessie? Úplně to první. Hurt. Hurt je jako Hurt je mrtvý. To ne. A hurt? Ne, ale tam máš pak hands up, hit, cry a pak lay down. Jo, to jsem hledal. Tak já budu spát tady takhle. Já zatáhnu, aby nám tady nikdo na to. Oh my god. Já jdu tady se doplazím. Ale jako já to chci... Hej, já to chci fialový, protože fialová je nejlepší, pokud nevíš. Fialová není nejlepší, ale ok. No to můj dům, pokud to nechápeš. Ale můžu to dát modrý, jestli chceš. Já mám taky rád modrou. Oh my god, happy. Tady budeme ležet všichni, ne? Takhle to je tady dobrý. Mám ráda modrou v realitě, ale v té hře ne. Jo lidi, takže teďka to bude konec videa, takže ahoj. Uděláme si pokračování příště. Ahoj.